Ano? Jsem připravena. Jsem připravena. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Co žádáš? Jsem připravena. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Jsem připravena. Ano. Zdař Bůh. Jsem připravena. Co žádáš? Co žádáš? Co žádáš? Co žádáš? Jsem připravena. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Co žádáš? Jsem připravena. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Ano. Co žádáš? Co žádáš? Zdař Bůh. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Jsem připravena. Zdař Bůh. Jsem připravena. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Zdař Bůh.
ráno. Zdař Bůh. Ano? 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 Co žádáš? Zdař Bůh. Jsem připraven. Co žádáš? Co žádáš? Zdař Bůh. Ano. Co žádáš? Jsem připravena. Co žádáš? Ano, jsem připravena. Co žádáš? Co žádáš? Jsem připraven. Jsem připraven. Zdař Bůh. Co žádáš? Zdař Bůh. Ano. Ano. Co žádáš? Ano. Zdař Bůh. Co žádáš? Zdař Bůh. Jsem připravena. Připraven. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Jsem připravena. Ano. Jsem připravena. Jsem připravena. Jsem připravena. Zdař Bůh. Jsem připravena.
Ano. Žádáš. Jsem připravena. Zdař Bůh. Co žádáš? Co žádáš? Co žádáš? Co žádáš? Zdař Bůh. Jsem připraven. Ano. Ano, zdař Bůh. Co žádáš? Jsem připravena. Ano. Ano. Zdař Bůh. Jsem připravena. Žádáš? Co žádáš? Ano. Ano. Co žádáš? Zdař Bůh. Thank you.
náš Bůh. Jsem připravena. Co žádáš? Co žádáš? Co žádáš? Jsem připraven. Jsem připravena. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Ano. Ano. Jsem připravena. Ano. Zdař Bůh. Co žádáš? Jsem připravena. Ano. Ano. Jsem připravena. Cože? Zdař Bůh. Jsem připravena. Jsem připravena.
Ano. Co žádáš? Dáš Bůh. Jsem připravena. Dáš Bůh. Jsem připraven. Jsem připravena. Ano. Jsem připravena. Ano. Jsem připravena. Zdáš Bůh. Jsem připravena. Jsem připravena. Zdáš Bůh. Ano. Co žádáš? Ano. Zdáš Bůh. Dáš Bůh. Zdáš Bůh. Ano. Ano. Žádáš.